Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa ze hry Fizao. Je to druhé video. A dnes, jak můžete vidět, jsme na mapě Cool Mountain, která se dá odevřít za 10. level. Dá se tu chytit i sumec velký. A tak my se pokusíme tady něco chytit. A tady ten hráč má běžky level 120 a má průfizál. No tak, já jsem se ho chtěl předat jako za přítele, ale to nevadí. Pokusíme se tady chytit aspoň nějakou rybu, už jsem tady chytal. Ale jako... Jo, tak okej. Okay. To nevadí. Jestli chceme chytit vyhranou rybu. Jo, já tady mám ryby, ty jsem... Jo, tyhle ryby jsem chytil. Jsou fakt dobré ryby. Pro ty zvolit. Tak si tady zkusíme chytit nějakou pěknou rybu. Snad to bude třeba i sumec velký. Nic, tak to budou chytat asi tady poblíž, protože poblíž berou velké ryby. Kdyby jsme šli na lodě, ne, to ne, to nebude zbytečně takhle se trácet. Ježiši, nám tady zabere a najednou nic. No, to nevadí. A ještě nějaká. Hnedka taková vzácná ryba. Sandát severoamerický, tříhvězdičková ryba, tak to se mi začíná líbit. Další ryba. Bude zase ten. Tady na středu stříbří. A sandát severoamerického, to ještě nemám. A rybu? Nějak škube. A zase to bude nějak menší. Jo, tak 50 osmička, tak jo, tak to jo. Možná bude zase okounek s druhou. O, tak moršák stříbřitý, pěkná ryba. S tím jsem chytal jenom malý, ale teď se najednou chytil lepší. Kašu. O, ono mi to trhá velký prut, to je sumec. Ok, tak právě jsme mohli vidět, že sumec se nedá chytit zase na velké průd, to bychom museli mít štěstí, že je malý ten sumec, ale jako... Tak někdy si koupíme asi silný průd, no, protože jako na velký ho asi nechytíme. Na velký nemáme šanci chytit sumce. To jako nemáme šanci chytit sumce, jo. Tady mě teď přitrhnul lase, to byl 100 pro sumec, to protože to byl sumec. Musel být sumec jak nějaký big. No. Tady asi je to hrozně dobrá oblast na velký ryby. Třeba na kobylky, na žížely, tak se tady chytá výtečně. Chytit sumce takovýhle, to by bylo super v tomhle videu. Jakýho menšího sumečka, to by nevadilo vůbec. Věrte. Sumec. Aspoň teda myslím. Ježíš kapr. To jsme nechtěli. A to nevadí. Vycházíme energie. Ukončil si denní úkol. Děkuju, já jsem dokončil denní úkol. Děkuju. A akorát ukončím denní úkol. Ukaž.
Yes, než se mečem obecně. Aha. Tak to je Lukáš. Počkej, jde ten denní úkol, já jsem ji zapomněl, kam ono se to dává. Tady zobrazit není. Já chytí jeden, tady chytí tři kanic modul skrný. Seberu 8 rybých kostí. Tak to asi 12 nejdám. Kopíme si energii, protože toho máme dost těch fishměn, jak jste si mohli všimnout, máme jich 1000. Hodně jich máme, mají jich 1300, něco. Prostě jich máme přes 1300. Což je dost dobrý výsledek. Můžeme mít šanci, že chytíme Cungčíka. Morčák stříbřitý. Tady berou ryby. No. Chytejte tady v té asi oblasti na žížel nebo na kobylku a máte velkou šanci, že chytíte nějakou vzácnou rybu. Na žíželu tady máte obrovskou šanci chytit třeba slunce. Já to neberu, já už zabrala. Dobrá. Poslední šance chytit slunce, takže bychom to chtěli chytit slunce. A takže to nebyl slunec, to je zase okounek. A tak nic, to bylo pěkný kusanec. Jejda, jenom máme na dvěnáku. To asi půjdeme na mapu světa. Jdeme se asi na protesta. Jdeme do Cool Mountain a jdeme chytit další ryby. Snad teď chytíme na těsto toho slunce, chtělo by to slunečka. Nahodíme tak jak zdál. A snad nám zabere ten slunec. Mně se nám zabralo, tak to bude okouneček nebo perlín. Jo, je to perlín, nahodíme dál. Já nechápu, proč lidi chodí na loď, si můžou koupit nějaký hodně silný prut, který dohodí daleko. Můžou dohodit klidně tam, kam lidi hážou z lodi, jako já nevím, ale asi na každém místě se dá chytit ta ryba, která se dá chytit veprostřed, jako já na tu loď jako nikdy půjdu, natočím to, ale jako zrovna se mi do toho moc nechce, protože jako, jak vidíte, tak mě něco zabralo, to bude asi kapr zase. Aha, tak pstrů dohobí. No. Tak já si myslím, jak dlouho natáčíme. Kaš, 9 minut. To není špatný čas. Já si myslím, že bychom to mohli ukončit. Tak
já si myslím, že bychom to mohli ukončit. Tak můžete se těšit, že zítra nevyjde video, ale až po zítří vyjde video, teda doufám, že vyjde video. Tak já si myslím, na to už nevím, čekaj, co to je. Jasně jste turné, podniky dní na vodu, rybářský výlet, vylepší svůj rybářský vlas. Tak já si myslím, že z toho videa by to mohlo být všechno. Si myslím, že to rehans máme dost tripů už na to, že jsme level 10 a za chvilku i level 11. Já se asi s vámi teda loučím. Uvidíme se u dalšího videa. A tak já se ještě jednou nahodím, že máme energii. Nahodíme se. A pak to asi už končíme. Tak nám nezabrala, tak asi čus. A uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau.